Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Diablo 4. Ještě než se vrhneme na samotné Diablo, tak bych tady jenom řekl něco k technické stránce věci. Zkoušel jsem před tímto dílem trošičku si pohrát s mikrofonem, změnil jsem jeho umístění a trošičku jeho nastavení. Asi bude trošičku tišší, ale trošku jsem stlumil i zvuky boje ve hře, aby to bylo lépe slyšet, ale měl by ten zvuk teď být trošičku čistší v porovnání s předchozími díly z této série. Takže pokud to bude nějaký horší, tak já to do příště zase upravím nějak zpátky. Pokud to bude lepší, tak to takhle nechám. To samozřejmě zjistím, až natočím tady ten díl a uvidím ve výsledku, jak to vypadá. Takže se případně omlouvám za horší kvalitu zvuku v tomto díle, ale já doufám, že to bude spíše lepší a že to takhle nechám i nadále. My teda jdeme pokračovat. Minule jsme udělali zase nějaký ten hlavní quest, který nás posunul dále. Zjistili jsme, že Lilith se snaží dostat k Rathmovi a my se teď snažíme dostat k Pravě a k Inariusovi, sdělit jim o tom, že Lilith tady dělá potíže, no a aby oni to nějak začali řešit a řekli nám, jak my to máme řešit. Takže rovnou pokračujeme, škoda, že se nedá lípovat, i když jste jako v městě, protože ten líp by nám samozřejmě pomohl, zrychlil by nás, což teda nejde. Ale tak to se nedá nic dělat, my jdeme sem a tady bychom někde měli mít tu Právu. Asi vevnitř na nás čeká. Takže si s ní tady promluvíme, hned tak ji najdu. Tak, tady Josef se diví, že jsme se vrátili. A že potřebujeme svaté požehnání, abychom mohli pokračovat pro následování Lilith. Reverend Mother, we want to hear of this, but she's away at Korvalar. Seek your blessing there. Oskvělý, tak máme jít do Korvalaru. Unfolding as Inarius foretold, soon he will be free to escape sanctuary and return to the heavens where he belongs. No, to je zajímavý. My máme jít někam do Korvalaru, kde dostaneme to požehnání od té Právy, ale tady vidíme, že Inarius tady sbírá nějakým způsobem síly a nevím co, aby se mohl vrátit do nebes, což nevím, co jako by tam chtěl dělat, tam ho akorát někde, nevím, jestli popraví nebo něco mu udělají, ale asi by tam nebyl úplně přivítaný s otevřenou náručí, že kdo ví, co kam chce jít dělat. My se máme dostat teda sem, level 12, tady je level 12, kde je ta Nierel. Já bych šel asi nejdřív sem, protože my jsme se rozdělili, že my půjdeme získat požehnání a ona mezi tím půjde hledat něco jiného, co potřebujeme na ten rituál, takže ona zatím dělá jakoby svoje a my si taky půjdeme dělat svoje. Až získáme to požehnání, tak ji potom půjdeme jakože pomoct. Já nevím, jak to tady funguje, tady vidím, že jsou Fractured Peaks a tady, jo, já jsem nevěděl, jestli tady to jako není nějaká další lokace tady, že prostě tady máte strašně velkou mapu se hromadou lokací a nevěděl jsem, jestli tady třeba Havazar, vy to nějak nerozkliknete a nemáte tam zase další jakouhle paletu lokací a ne, on ten Havazar je vložen jenom tady ty lokace okolo. Tady Kijistán, Dry Steps, Skosglen a tady je Fractured Peaks, takže kolik to je, 1, 2, 3, 4, 5. Pět jakoby lokací, jako nějakých zón a v tom jsou hromada tady těch lokalit. Jo, tak Kijistán dokonce level 12, takže my bychom mohli teoreticky jít level do Kijistánu, kdybychom chtěli. Ale tam nás teď nevede žádný příběh. Tady máme nějaký příběh. Máme tady najít nějakého Donana. Vůbec netuším, kdo to je. Jo, to je ten další Horadrim, myslím. To je level 12. Tady je level 15. Já bych nejdřív samozřejmě dodělal tady tu hlavní linku a pak pokračoval dál. Ale když vidím, jak rychle nám stoupají ty levely, tak možná budeme dělat míň těch side questů a budeme dělat hlavně ty hlavní questy, abychom ten příběh dělali tak nějak jako jak je levelový danej. No to bude i tady lepší, prostě se zaměříme víc na tu kampaň, ať tady v té sérii máme ten příběh, o který tady nějak jako hlavně jde. A ty další aktivity můžeme dělat potom případně později. Samozřejmě, když nějaký sidequest bude jako poblíž toho, co potřebujeme dělat, tak ho udělat můžeme. Není to tak, že prostě bych řekl, nebudeme dělat žádné sidequesty, ale nebudeme dělat všechny sidequesty pořád. Tak můžeme lípovat, ať se trošku zrychlíme. Samozřejmě s tím koněm to potom půjde výrazně rychleji, zatím jsme teda v tomhle trošku omezení. FPSka jsou stabilní na 60, to je fajn, a nevím teda, jako mohli bychom zkusit zvýšit nějaký nastavení, ale já si myslím, že máme fakt všechno skoro na maximum, jo, všechno je vpravo, kromě nějakých jako drobnůstek a
Jakože tady zlepším textury úplně na maximum, tak já nevím, jak by to zvládnul výkon a ono by hlavně mohlo trošičku potom pokulhávat to nahrávání a já nechci, aby byl nějak trhaný ten záznam, takže radši do toho sahat nebudu. Je to v zásadě na max to, jak to vypadá. Na full HDčku si myslím, že ten rozdíl moc nepoznáte. Tak tady máme nějakého syra Cromwella. In the ancient city beneath the mountain, we carried his body to the ossuary, but he arose, thirsting for blood. Only I escaped. Please, you must slay him. Tak vidím nějakého zraněného spolubojovníka, který se stal z mrtvých, všechny posekal a my ho teď máme dorazit. Nemyslím, tady ne, tamhle dole. No tak dojdeme tam. Já jsem říkal, že vedlejšáky všechny dělat nebudeme, ale když už jsme tady, tak to uděláme. Tady dokonce nějaký obelisk a můžeme tady něco dělat. Takže toho bych klidně rovnou využil. Něco si tady zabojujeme, vykosíme. Takhle pěkně ze začátku, ať se tady něco děje. Nemyslím, že to máme stát, nebo co tady máme dělat. Jo, my to asi máme nabíjet nějakou energií. I guess, tady to vypadá, že pod náma je jako krev, čím místo tady zabijem asi, nebo jestli to tam dotýká postupně nějak, nevím. Máme tady asi stát tak dlouho, dokud se to nespojí. Jo, tak asi se to aktivovalo, jo, tak první se aktivoval, zbytek ještě ne, takže musíte vždycky stát nějakou dobu v tom jednom, v té jedné oblasti. Dokud se nerozsvítí tady to uprostřed na tom obelisku. Tak, máme druhý. Třetí, pozor, tady je jedenáctka proti nám. Čekáme, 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 zbývá 30 sekund, abych to rád stihnul do toho času. Level 13, dobrý. A my můžeme hopsnout sem. A dodělat ten poslední, ten už je skoro natečený, takže to bude rychleji, protože tady už jsme stáli na začátku. Pozor, nás vyhodili, ale je to hotový a teď jenom dorazit. Ještě jednoho. A tamhle ještě něco. A tady je truhla, takže jsme to úspěšně splnili. No, nějaký věci, zatím nemáme jedinou legendárku, ale my taky máme teprve 13. level, takže to je asi jakž takž pochopitelné. A dostali jsme ten level up, kde si tady můžeme vzít nějakou tu aktivovatelnou schopnost. Já bych chtěl zlepšovat ještě ten damage na tom Whirlwindu. Ale zároveň bych chtěl na tom Leapu zlepšit to, že nám tady přidává Fury. A tohle je vlastně dost dobrý. Tohle si vylepšíme, protože nejdřív vylepšíme teda ještě to s tím Fury a pak se vrátíme k tomu vylepšování damage toho Whirlwindu. Protože tohle je důležitý, vy když tím nehytnete nepřítele, tak se vám sníží cooldown na 4 sekundy. A to je strašně dobrý, kdy, nebo ne, o 4 sekundy? Já vám zlo na 4 sekundy, já jsem to špatně přečetl asi. Jo, by 4 seconds, aha. Jo, tak to je výrazně horší, než jsem si myslel. Já myslím, že nám to sníží ten cooldown na 4 sekundy, abyste to mohli prostě opakovaně používat, když potřebujete cestovat. A ono je to o 4 sekundy, což jako OK, no, může se hodit, ale není to tak silný, jak jsem si myslel. Takové to nějaký drobný zrychlení, ale oh, short sword. To na mě zrovna short nepřipadal, bylo to dlouhý jak to naše kopí skoro, ale dobře. Jo, to je nějaká klícka, já myslím, že to je truhla. Tak, Powerarm, Reach Rank 3, máme zvýšený šance na Lucky Hit. Jakkoliv používáme to kopíčko, tak se nám vlastně právě zlepšují nějaký ty dovednosti. A my pokračujeme dále. Není to tohle zvukové nějaký krvavý duchové nebo něco, ale tu, těch je tu docela dost. My nemáme Fury nabitý, musíme to takhle pořádně rozsekat. Trošku mi to jako v tomhle mi to připadá podobnější Diablo 2 než 3, že ve 3 si myslím, že těch nepřátel bylo v jednu chvíli víc než tady, že tady je to spíš jako dvojkový, kde těch nepřátel je relativně málo. A máme tady nějaký dungeon, kde je něco pro Barbara, a když zabijeme nepřítele s core skillem, tak nám to refundne 10% jeho kostu Fury. Takže jenže to je once per skill cast, tak jako nevím,
jako jedenou, jako co je skill cast pro Whirlwind. Si každou sekundu je to jako cast, nebo netuším, když je to channels, tak to nemá podle mě cast, možná, že to na to právě vůbec nefunguje, takže nám to bude úplně k ničemu. Ale to je jedno, aspoň se mrkneme, jak vypadá tady to podzemíčko. Tady je právě ideální, když to máte spojené s tím, že... máte spojené s tím, že tam máte nějaký ten side quest, protože tady ty podzemíčka jsou stejný, když tam ten side quest není, akorát tady máme teda něco navíc. No a... samozřejmě výsledku chcete asi pobrat všechny ty podzemíčka minimálně, co jsou daný pro tu vaši klásu, abyste prostě získali co nejvíc těch věcí z toho. Trošku mě mrzí, že na minimapě nejsou vidět ty nepřátelé, což teda asi nebylo ani v předchozích Diablech, jenom nějaký jako silnější, když to týká nějakého questu nebo něčeho takového, tak jsou tam ukazované červené tečky, ale jinak ne. Já moc nepoužívám ten leap teda popravdě. Chyba možná. Jo, tohle jsem si chtěl vyhýlovat, HPčka. A pozor, co tu máme? Nějaký velký chlapík. To není úplně špatný, ale nějak se mu nechce umřít. Velmi, velmi dobře. A tady jsme našli vantku. Tady je lepší meč než palice, ale to nám nějak zásadně nepomůže. Ještě HPčka. Další týpek. Jo, teď jsem samozřejmě místo lípu hodil ten stan. Trošku plítvání, ale co si rád dělat. Zvážně nejsem jistý, jestli aktuálně do jednoho cíle je lepší furt držet to levý tlačítko nebo používat ten Whirlwind. Asi ten Whirlwind dává o něco větší damage, ale... nebo on dává větší damage nějak s časem, když díl seká, tak se zvýší damage. Ale v tomhle stavu nejsme moc schopni dlouho držet to Fury nabitý, takže ten Whirlwind vždycky trvá chviličku. Oh, tak tady toho máme na hodně. No, nemáme Fury. A dostal. Další vantka. Padají furt vantky. Ale jsou to modrý itemy, tak stejně asi nejsou zas tak jako důležitý pro nás. Teď jsme možná ve fázi, když jsem spíš ty žlutý. Ideálně teda samozřejmě. Tam je další nějaký nepřítel. Kde máme ten? Jo, to je ten, koho máme zabít. Nechte nás bejt. Jo, to by měl být on. Tady máš stana, kámo, a uklidni se. Už si pamatuju, jak bude tuhej. Ne, počka, to nebyl on, tohle je on. Sakra. Tak, to jsem se trošku spletl, jsem tady nevyházel všechno a on to byl špatný nepřítel. Každopádně na tohle stany jaký fungujou a... je tuhej taktéž, takže pohoda. Má velkou kůl obou ručku, bohužel, nebo měl dvě dokonce, takže dvě obou ručky. Bohužel jako nešla nějak získat, nebo tak. Tady se dá někam jít, dolů se dá někam jít a máme novou chest armoru. Nestřílejte po nás. Tady je dalšího něco velkého. Jo, tady my z nich máme brát nějaký animy. Tak to z toho vezmem. Ring, kalhoty. Jo, my jsme do teďka neměli druhý ring. Aha, tak to je problémek. Dobrý, maličký upgrady. A každý tohle podzemí má nějakého velkého bose, kterýho bych já rád jako se k němu dostal. A zlikvidoval ho, protože vlastně z něj dostaneme potom i tu odměnu. Teď jsme splnili ten vedlejší quest, ale nemáme. Jo, my musíme filnout tuhle urnu a na to potřebujeme zabít ještě dalšího to animuse. Otázka je, kde bude. O, tady je ale dost. Už ne. Tady máme dalšího.
Zase teda problém s tím, že nemáme dost Fury aktuálně. Ale už se na tom pracuje. Máme všechno, co jsme potřebovali, co potřebujeme vrátit k té urničce, do toho to naházet a ono nás to pustí k tomu final bossovi. I have hunted this wretched creatures for as long as I've been able to wield a knife against them. They feed on blood. Tady to máme. Otevřít a tady by měla být cesta k finálnímu bossovi. Ta vypadá vždycky dost podobně, taková dlouhá nudle. A na konci je někde... OK, tak tady to není ono. Tak to tam možná ještě není cesta k tomu finálnímu bossovi, nebo já nevím. Já mám vrátit nějaký Bloodstone. OK. Ono to má asi víc stageů, tady to podzemí. Já se můžu tady od nich dostat, abych mohl kouknout tu mapu a zjistit, co tady děje. Jenže oni mě teď nechtějí nechat. Dobrý, osvobodili jsme se a... Co tady jako děje? My něco máme s sebou, nebo tohle jsme prostě my? A teď ne, možná jdeme teď úplně na špatnou stranu, že jsme někam měli něco dát. Tady je klidně vymlátíme, s tím problém nemám, ale nevím, jestli tady teď máme vůbec být. Ono to nevadí, my tady získáme nějaký XP, levely a podobně, ale... Tady je šrajna. Nevím, kudy, ale tudy asi ne. Sakry, jsem se dostal do slepý uličky. Jako teď to tady probíhám trošku jako zrychleně. Nebo dost zrychleně, nespomaluju se úplně tím, že bychom zabíjeli všechny, ono to trvá dlouho. Healing well. A nám chybí ten objekt, který tam máme dát. Takže samozřejmě bez toho objektu my nic moc neuděláme. A potřebujeme ho najít. Ten bude někde tady. Tamhle to pravděpodobně bude ono. No, těch je tu taky dobře hodně. Dobrý, že jsme se level upnuli až po tom, co on se spawnul, takže rovnou ten level up mu dal dost velký damage. Tady ten Bloodstone. Štěstí se dá sebrat, když do vás sekají, že se to neresetuje. To je dost často ve hrách dost oprus, že se snažíte něco jako sebrat a vždycky těsně, než to vezmete, tak vás někdo sekne a zruší se vám to braní té věci. Naštěstí nebyl tenhle případ. Já to tady položím. A takhle vždycky to je jako dlouhá nudle, takhle rovně nahoru. A tam máte prostě jako prostor s bossem, aspoň takhle vypadají úplně všechny ty podzemí v té petě. Takže předpokládám, že tady to stejný. Máme nabitej Fury, což jako je fajn. Máme ten level up, na který jsem zapomněl a neekvipnul jsem si včas ten talent. No to asi nepůjde teď, nebo půjde? Jo, půjde. Takže jsem se tady vylepšil, že když ho lípnu, tak nám to dá 40 Fury. Takže jsem to hned využil. Dáme mu stana a pokračujeme v tom sekání. Doplňuji si poťáky a to je nějaký krvavý bishop. Nevím, jestli to je úplně jako, jak moc silný nepřítel to je. Ale vím, že jsem ho v betě zabíjel i na tu těžší obtížnost. Na druhou stranu je pravda, že vlastně, když jsem hrál tu betu s tou těžší obtížností, tak tam byl ten zvýšený drop legendárek a já jsem měl prostě skoro jenom legendárky. Nebo na konci, na tom levelu 25 jsem měl full legendární equip, pokud se nepletu. A to samozřejmě nám tu obtížnost potom trošku jako uměle zjednoduší, takže ona tady základní obtížnost je asi tak akorát s tím normálním drop ratem legendárek, protože jinak byste u toho prostě strávili strašného času úplně zbytečně. Tak to je nás trošku nasekal. Já se teď snažím proti němu prostě single targetově. To udělal vždycky tak, že prostě si nabiju to Fury a když ho budu mít nabitý nějak na full, tak potom budu sekat, protože vy z toho získáváte víc. Tím, že já, když ho používáte nějak, nevím, přes 3 sekundy nebo jak dlouho, tak se vám zvýší ten damage. Poměrně výrazně, takže pozor. Jako už mu nezbývá moc HPček, ale trošku zabrat dál. Tak,
Ještě trošku se umíráme, ale on umře první. Tak, máme ho, nevím, jestli z něj nějaký, jo, tady z něj jsou nějaký itemky a dostali jsme tady, co to je vůbec? Codex of Power. Dostali jsme z něj tuhle tu věc, kterou si potom můžeme vsadit do nějakého itemu. Já furt nevím teda, jako jestli to by to fungovalo v kombinaci s tím Whirlwindem, ale to je teď asi jedno. My tady můžeme se portnout normálně pryč, přes Leaf. A tam půjdeme najít toho týpka, co nám dal ten quest. Odevzdáme mu to a půjdeme pokračovat v tom main questu, což je vlastně to, co tady se snažíme, nebo co chceme dělat. Od čehož jsme teď byli trošičku odehnáni, odvráceni. Tady máme nový polearm, který je lepší než ten, který máme teď. Takže s ním budeme pokračovat. Nová helma, která ale není žlutá, takže mám i nějakých jako vlastností, takže tu nechcem. No a půjdeme asi rovnou přímo, tady není moc co řešit, je už po nás... Jo, počkat, my jsme ale neodevzdali ten quest. Můžu tady zbavit teď chvíli, protože nás nějak nenechají. Ještě jeden. Dobrý. Tady někde byl ten týpek, co tam zadával ten quest. On se možná automaticky splnil, když jsme ho zabili, toho týpka. Doufám. Asi nám to dalo nějaký XP nebo něco, netuším. Tady je voda, ale jde projít skrz. A je to správná cesta, kudy chceme jít, takže pokračujeme. Říkám si, že ten Leap zas tak moc nepomůže ke zrychlení té cesty, že jako jo, občas si lípnete, ale vzhledem k tomu, že to nejde využívat zas tak často, protože to má dost velký cooldown, tak to není tak skvělý. Na mapě nad náma byl vidět nějaký port, že tam bych se rád dostal a to místo si objevil, abychom příště sem nemuseli zase chodit pěšky. A jsem nějakým Bear Tribe Refuge. Tady máme zase nějaký sidequesty. Já si toho vážím, ale teď bych se na ně vykašlal, nechal bych je tady prostě být. A budeme pokračovat v tom main questu, jinak se nikam nedostanem. Moje sidequesty, jako některý jsou zajímavý, některý jsou takový hodně prostě repetitivní, nebo jenom jako dojdi někam, něco seber, něco zabij, něco najdi. A týkají se prostě vždycky nějakého třeba jednoho, dvou lidí, nemá to nějaký jako vyloženě hlubší, větší story za sebou, které by mělo nějaký dopad nebo něco důležitého pro ten hlavní příběh, prostě jsou nějaké lokální problémy většinou. I'm not ready yet. No, tady máme už konečně teda to, kde by měla být ta práva. Jo, tady je brána, aha. Okay, tak my mu řekneme, že nás práva očekává, on nám okamžitě otevře bránu, ať už bys to nějakým způsobem ověřoval nebo tak. Ten je platnej teda. Ale dobře, my jsme mohli ještě zajít ke kováři, to jsem měl udělat předtím, to byla trošku chyba. Tady už to asi neuděláme a tady je náš kámoš Viggo. You were good soldiers. Worked hard. Fought hard. Drank hard too. Brothers. Sisters. I hope you find peace in these flames. Viggo, what are you doing here? So you lived. I came clean to Trava. About taking that woman's bribe. It's looking bad. My ass is on the line. Might not have a job when she's done with me. Hey, you're here for her, right? Let's go together. Maybe she'll go easy on me if you're there. Týpek to pěkně schytal očividně, ještě to schytá, chce jít s náma, aby na něj byla mírnější prava. No, je to takový pěkný zbabilec, ale jako ať jde klidně s náma.
Tohle je pořádná pevnost, jestli ten Korvalar celý je pevnost nějakého toho řádu nebo čeho, tak to je docela jako masivní, to je pořádný voják. Nevím, proč jako ta stráž je o dvě hlavy vyšší. Ta stráž je zhruba v měřítku, co ta naše holka, bych tak jako řekl. A tenhle týpek je prostě malej, ale nevím. Nevím, proč mají takhle ty měřítka zvláštně udělaný. Vigo here tells me you were braver than he. Tak, teď můžu promluvit s právou. First, you will be made worthy of a blessing. A holy war cannot be won with faithless troops. Make no mistake. This war is holy. Lilith has brought the eternal conflict to Sanctuary. And Inarius will deliver us as writ in prophecy. Until then, we have our parts to play. Make a pilgrimage to the Alabaster Monastery. Cleanse your spirit. Then we may discuss a blessing. No a ona říká, že než nám dá nějaký to požehnání, tak musíme být to hodní. A to, kam máme dojít, abychom toho byli hodni, tak je... Jo, tak je tady. Takže tam rovnou jdem. Není tam žádný port poblíž, nebo jsem ho alespoň neviděl, takže musíme jít pěšky. Pomaličku, ale nakonec se tam dostaneme. Jakmile vylezeme z té pevnosti, můžeme používat i ten leap pro tu chůzi, pro ten pohyb, abychom se zrychlili. Já pořád zapomínám to používat ten alt, takže... Ono je to těžký potom. I když to není zase takový nějaký boost. Že ta moje postava hodně zvláštně běžela. A tady nahoru. A tady máme toho týpka, Viga. There's a shrine west of here. Bears a relic. I'm told it takes on your sin. Weighs you down, body and soul. Beats the hell out of you. It'll cleanse you. Prepare you to stand before the Father. I hope you don't have many regrets, friend. This kind of thing is a lot deadlier for some than others. Watch out, all right? I'll find you at the end. Okay, tak prostě tady máme nějakou šanci se očistit pomocí nějakého toho rituálu. Tady je spíš jako zajímavý, proč on nejde s náma. No, I'm not ready, not by a long shot. Even if I could survive the trail, there's no telling what would happen in the end. You though, you have a solid chance. No, na to není ještě teda jako připraven, ani zdaleka prý. Zeptáme se, jestli tomu věří, tomu proroctví té katedrály. The priests were always going on about the return of Lilith. But now she's here. Just like they said. No, říkáš mi za své pochybnosti, ale že teď se Lilith vrátila přesně jak předpovídali ti kněží, takže asi jako nějaká pravda tam bude. Teď si můžeme to, co dalšího nám o tom řekne. Asi od něj nic dalšího nepotřebujeme. Jo, on je to tamhle dole, aha. Potřebujeme akorát vykonat tu cestu, abychom mohli pokračovat dál. Takže už tam běžím. No, jsme v nějaký zóně pro 14. levely, což my jsme 14. level, takže to by problém být neměl. A já rovnou pokračuju. Dobrý. Aha, tady máme interagovat právě s tímhletím. Hark, creature of darkness, for you have wandered beyond the reach of the light. Lift your sins, breathe deep the cold air. The path to redemption lies before you, if you have the faith to walk it. Dobře, a jak jo, takhle. Byly nějaký řeči o té právě, nás to teď porotnulo kdo ví kam.
máme nějakou tu sošku, nebo co to je, a máme to přenést sem. Včetně do té doby jsme v nějakým takovýmhle divným módu. Nevím, jestli budeme bojovat, nebo co se tu bude dít. Očividně můžem. Ale zatím nemusíme. A tady máme asi ten reálný problém, což je tenhle týpek. Takže tady vymáznem. A ještě jsou nějaký další, jak je všechny zabijem, ať nás tady nekruděj. Tady něco nahoře, nějaký čaroděj nebo něco? Ne, to je nějaký rift. Nebo nevím, co to je, akorát to nestřílí nějaký vločky, nevím, moc nevím, jak se z toho dostat ven. Jo, ono to zmizí. A my jsme se dostali sem, a co zde? Jo, tady je další nějaký čtení odpravy. Is the first cleansing of the soul. Make your faith stronger than any hurt. Tak jo, pokračujeme, zase to vezmeme. Myslím, že někam takhle dojdeme na nějaký to místo poutní a tam prostě máme nějakou v zásadě jako části modlitby, kde nás postupně jako má očišťovat od nějakých hříchů a tak. I must wait. Okay. Tak, tady máme zase nějakýho nepřítelíčka. To jsem úplně nečekal, ale dobrý. Dostal, my jsme získali nějakou velkou sekiru. Uvidíme, jestli bude taky dobrá, ale ona je modrá. My máme tady žlutý kopí, takže sekera tady určitě lepší nebude. A zároveň je to obouručka slashing, takže to stejný slot jako to kopí, takže nám úplně k ničemu. Tak, rozsvítíme si, přečteme si další destičku. Feel how small you are. Embrace humility. Accept your place in worship to the Father. For he has shown us the way. OK, a to bude snad už poslední cesta, nebo já nevím. Já to jsem se healnul omylem. Prostě ještě pokračujeme dál. Jako jasně, my to tady dáme. Na druhou stranu, jako tohle se mi právě moc nelíbilo na Diablo 2. A moc se mi to nelíbí ani tady. A líbilo se mi to na Diablo 3, že vlastně vy tam jste. Vy nejste normální člověk, vy jste Nephilim, což je prostě, to byli dřív lidi, kteří byli prostě mocní, byli tak mocní, že dokázali porážet démony a anděly. A oni postupně, nevím jestli Lilith nebo Inarius, protože Inarius udělal, že byli oslabováni, až se z nich stali ti aktuální lidé, kteří jsou relativně slabí. A právě nějakým způsobem, teď už nevím přesně jak tam bylo lorově odůvodněno, ale vy jste prostě byli ve trojice ten Nephilim. A potom dávalo smysl, abyste bojovali s těma hromadama démonů a případně jandělů a všeho a vyhrávali jste to, protože jste prostě byli ten OP Nephilim. Tady, když jste jako normální člověk, tak dobře, zatím těch démonů proti nám není zas tak moc, ale stejně mi připadá, že jste trošičku jako moc silný na to, abyste byli obyčejný člověk. Takže to se mi právě líbilo v těch trojkách hodně. Ale možná, že zjistíme, že nejsme úplně normální lidi, to já nevím zatím. Minimálně máme v sobě nějakou tu krev tý Lilith, díky který vidíme ty vize, takže to už je trošičku nenormální, ale... Tak, další destička. Hold fast to the light and remember. No skvělý, takže to ještě není konec. Ještě si tady musíme vzít tohleto a ještě jít minimálně na jednu pozici.
Ale už nemáme to zatmění, máme tu sošku, ale máme normální světlo, což je docela zajímavý. A máme tu hromadu nepřátel, což je taky zajímavý, protože hodně rychle zabijem. Tak, tady. A tady máme toho Viga. Good soldiers died on account of what I did. Is that the kind of man I am? The kind I'll always be. I just... Damn it. I'm praying. Why isn't this working? Oh, you made it. That makes one of us at least. You heard from Prava? I will. Soon. But enough about that. You're about to meet Father Inarius himself. Not everyone comes back, you know. You'd better. I owe you a stiff drink. No skvělý, tak my uvidíme očividně samotného Inariuse. Tak se dostaneme tudy dovnitř. Nebo počka, tady to byla ta pevnost a my jsme teď tady. A tady bude ten Inarius, já jsem si myslel, že ten Inarius je v té pevnosti a on je očividně někde úplně jinde. Tady je vstup dovnitř. A uvidíme, co se bude dít. Jo, nic se nebude dít. Musíme dál pokračovat po vlastní. No, on říká, ať poklekne před Inariusem, toho můžeme vidět tady. Že jsme malí, velmi malí proti samotnému Inariusovi. Otci této svaté církve. No a tady někde by měl být za těma dveřma. Nebo asi pravděpodobně nějaká kacína, tak jdeme za ním. Forgive this intrusion, but... Tell me what you need. I must traverse the Black Lake, and that cannot be done without your blessing. If I've learned anything during my time here, it is that what we're looking for, and what we need, are rarely the same thing. I once thought I could find an end to this war. But there has been no resolution, only more pain. Everything I've done has pulled me further from home, from the place I need to be. This world we made was born from the impossible, and yet, like its creators, it rots from the inside. I don't... Lilith has entered the ancient city. With your blessing, I can pursue her. Your kind are weak, and this world has been wasted on the crusades of the unworthy. I can stop her. This audience is concluded. Nevím, jestli nám teda nakonec dal to požehnání nebo ne, nebo jestli nám to dá práva. Každopádně jsme s ním mluvili. Trošičku mi připomínalo jako tím hlasem Darth Revana ze Star Wars, ale jinak samozřejmě není nějak jako moc podobnej. Už vizuálně nebo chováním, nebo jak charakterem, či jakkoliv jinak, jenom ten hlas. Jako určitě je jako impresivní. Je z něj jako cítit prostě nějaká autorita a tak. Ale není to úplně přátelský chlapík.
trošku nechápu tu naši postavu, prostě nějaký random barbar, který tamhle někde se rozkotá v přírodě, rád, že vůbec přežije. A teď jako o sobě uvažuje tak, že jako, že je tak mocný, že dokáže porazit Lilith, která stvořila celý tenhle svět. Jako, nevím, no. Trošku mi to nedává smysl, jak by jako nějaká takový obyčejný člověk měl porazit asi jednoho z nejsilnějších démonů vůbec. Asi se portneme sem, odsud to bude kratší. A právě proto mi dávalo větší smysl té trojice, že jsme byli ten Nephilim, no, že tam to jako dělalo ten příběh celkově uvěřitelnějším. Když už to je fantasy, tak je fajn, jako i když vy máte nějaký ty jako silný nadpřirozený schopnosti, než když jste takhle jako obyčejný člověk, který má bojovat s těma strašně silnýma nadpřirozenýma bytostma, mocnostma. Ale někteří lidi mají se rádi, že jako, obyčejný člověk dokáže všechny tady ty hrdinské věci. Tak, my tady teď každopádně dokážeme zlikvidovat tady tu hromadu vlků a nějakých ptáků, nebo co to bylo. A teď jdeme za tou pravou, která nám snad dá to požehnání a budeme odsud moc vypadnout. Myslím, že tohle byl poslední quest, který teď jdeme dodělat, který šel dělat v té betě. A takže doteďka jsem jako ten příběh tak nějak věděl, co tady děje, ale od tohohle bodu, jakmile s ním promluvíme, tak už taky nebudu vědět. A budu si to teda taky naplno užívat s vámi, kde nebudu vědět, co nás čeká. No, ona je nahoře. You've returned. Come, let us speak inside, out of the cold. Skvělý, tak máme jí prý dovnitř, abychom nemluvili tady na zimě. Ona vypadá jak nějak polomrtvá, jako předkloněná, nevím, co s ní je. Tak, řekne mi, že nás Inarius odmítl požehnat. Yet you stand before me unscathed. I know his ways. That is approval enough for me. In the name of the light, I bless you. May the light flow through you and keep you from corruption and sin. Our victory is prophesied in the heavens. Okay, jak nás požehnala ta práva, i když nás nepožehnal Inarius, takže nám to zase tak nemusí vadit. Zeptáme se, proč je Inarius tady na Sanctuary, to nás docela zajímá, nebo aspoň mě. Penitence. In the heaven's eyes, creating humanity was a sin. They cast him down. Now he seeks redemption and the chance to go home. As prophesied, slaying Lilith is that chance. When he ascends, so shall we all. Aha. Že podle proroctví on tady čeká na to, až bude moct zabít Lilith, když zabije Lilith, tak se může poznat zpátky do nebes, protože mu bude odpuštěno. Což je dost možná i možný, ale prava si myslí, že všichni tady tyho věřící si taky povznesou a stanou se z nich asi anděle, což si myslím, že možný není. Zeptám se, co se stane s Vigem. Vigo and I had a good conversation when he returned. He will do his penance. Trust that he is in good hands. Tak, no, tady je v dobrých rukou a nějakým způsobem si to odpiká. A co říká samotné proroctví? From the father's voice to my ears, a spear of light piercing hatred's heart. First Lilith, then the primes. He will deliver us from the eternal conflict. Ok, takže Inarius tady zabije Lords of Hell, zabije Lilith a osvobodí nás od Eternal Conflictu. No, nepřipadá mi to úplně reálný, ale my tady už víc toho dělat nemůžeme. A tohle je přesně teda to, kde si myslím, že jste museli skončit v betě, protože dál to nešlo, ten příběh. Ale my tady teď můžeme pokračovat tímhle questem, který tam dost možná už nebyl. Možná, že tenhle tam ještě byl, teď si nejsem jistý. Ale určitě jste tam nemohli jít tady do těch dalších lokací. Nevím, jestli jsem. Teď si nejsem jistý.
Určitě nesem. No uvidíme, já jako teď si to z hlavy nepamatuju ty questy, ale když se k ním dostanem, tak asi si vzpomenu, jestli jsem něco takového viděl nebo ne. Což samozřejmě vám taky jako může být jedno, jestli to bylo v betě nebo ne, pokud jste betu nehráli. Ale pokud jste třeba betu hráli, ještě jste nehráli tohle, tak můžete tady vidět teda nějaký novinky, co nás tady dál čeká. Co je tohle? Jo, tady jsme přinesli ty gůlí srdce. Se nám čekat, až to dokecá, prostě to skipneme, ona nám to nějakou odměnu a jdeme. Každopádně my tady můžeme udělat ještě jinou věc. Můžeme tady rozkraftit nepotřebné věci. Opravo tady nic nejde, očivně se tady temy nerozbíjí, pokud nějak nechcípnete nebo něco. No a my pokračujeme. Sem. I guess. Těch tu není úplně málo, ale jsou slaboučcí, takže to nějak zásadně nevadilo. Očividně tady je to nějaká jiná už lokace, kde není sníh. Je to nějaký jakoby les. To je nějaký stromák. Docela výdržnej strom. To vyšlo. Truhlička. Ale nenašli jsme tu slečnu, kterou tady máme najít, takže zase zpátky. No, skvělý. Jako je to docela dobrý, protože tím, že lípnete, tak vy jim dáte hromadu damage. Doplníte si tímto Fury a pak je dorazíte tím Whirlwindem. Volkodlak to nezvlád. Ale já zase nezvládám najít tu slečnu. To je nějaká mrtvá, doufám, že to není ono, ne, to je nějaká milita. Tak nevím, co jsme zatím vynechali. Mám pocit, že jsme tady už byli úplně všude. Dobrý. Co nás to pronásleduje, jo, tady se vrátila nějaká ta slečná jiná, která s náma má dělat nějaký ten side quest, ale my to teď neřešíme, my tady děláme main questy, takže pracovalo, jestli nás followuje nebo ne, podle toho, jak jsme byli blízko nějaký té hranici, kde ona se k vám znova přidá nebo nepřidá. Každopádně jsme prošli všechno to žlutý, co tu je, a nikde jsme nenašli tu postavu, kterou máme najít, si myslím. Takže... Nevím, no, jestli budeme pokračovat dál doleva tady. Můžeme se tam mrknout, i když tady asi nic nenajdeme moc. No, tady asi nebude, má být tam vpravo, tady už je to průchozí, tak to nevím, tyjo. Tak, třetí pokus. Jako je skutečně, co jsme za lokaci tady neprošli. Protože mám fakt pocit, že jsme prošli všechno. Co je tohle? Nějaký voják prostě, ne? Ten nás úplně netrápí. Tady jsme byli nedávno. Tyjo, tak já teď fakt nevím, tyjo, tady jsme tady nějaký ztracení. Čekal tady nahoře v této zóně někde. Tady je ta tří tvářová socha. Jo, tady asi, ono tady prostě se mělo objevit pod zemí, ale protože jsem nešel přesně kolem toho kraje, jak jsem ho neobjevil. To je dost divný teda, ale dobře. Jo, tak tenhle quest myslím, že ještě byl v betě. Možná tohle byl jako poslední.
Každopádně nevím, jak tady mám jako pro nás sledovat tu Lilith, když ta Lilith přes nějakou tu vodu, přes kterou my se snažíme dostat, projela už dávno. A my tady jako teď někde jdeme teprve získávat nějaký věci, co potřebujeme, nějaký rituál, abychom se tam dostali. Plus nechápu, když Inarius ji tak strašně chce sejmout, tak proč okamžitě se nevzal a nešel tam, kde teď ví, že ta Lilith já nesejmu, lítám. Nebo jestli si nevěří, že by to vyhrál, třeba netuším. Je možný, že nějak vážně oslabený v této své aktuální nějaký formě, nebo... Ono ani mě úplně jasný, jak asi utekl z toho vězení. V tom pekle, možná, že prostě ve trojkách, jak se si klestili cestu peklem i nebem i všim, tak při té příležitosti se naskytla nějaká možnost pro nějak uniknout, netuším. No, budeme pokračovat ve vylepšování Middlewindu. To by šlo. A co máme tady? Žádný stromek. Ale nevydržel příliš dlouho. Jenže kudy my teď máme jít? To je ta otázka. Někudy tudy. O, konečně něco žlutýho dalšího, po hodně dlouhý době žlutý item. Mám pocit, že žlutý itemy tady padají asi tak často jako legendárky v betě. No celkově mi přijde, že toho lootu tady není úplně moc. Tak, další rank na polearm. Bych chtěl teda bojovat spíš s obou ručkou, kdyby to šlo, ale člověk si nevybere všechno. Prostě musíme hrát s tím, co nám napadá. Tady je slepý prostor, takže ideální k tomu teď využít tyhle moulíky, které jsou za náma, abychom je rozsekali cestou zpátky. Nějak mi přijde, že jako nedáváme damage najednou. Jestli jsme se rychle vylevlovali, nestihli jsme tak rychle vylevlovat zbraň, nebo... Jo, tohle je čest armora. A palice, a to je jako v zásadě všechno. Tady nějaký nový kalhoty. No. Není úplně co vybírat, tady asi dolů. Možná tamhle nahoru, ono jako je to otázka, kudy kam tady. Trošku jsem se tady zamotal, ale aspoň jsme snad ve správném místě a hledáme tady tu slečnu, kterou máme najít, už nejsme úplně mimo, pokud teda tohle neznamená, že ten quest je venku, ale snad ne. A tady máme pořádnou porci. Bohužel, moji ty nepřátelé, jak jsou na dálku, je u nich strašně prchají a máte problémy dohnat. Když máte taky rangetko, jak je prostě rozstřílíte, jak máte míličko, musíte za něma pořád běhat. Pak je jako lehce únavné. Ok, dostali jsme stan, nebo co se to tady sakryž děje, jsem ale umřel. Jsem tam nějak chvíli nemohl pořádně nic dělat, ale už jsem se z toho dostal. Takže pohodka. A kam pak teď? Nevím, jestli to je jeden strom, který je roztrojený od nějakého spelu, nebo jestli jsou to fakt tři stromy. No, zabití tří monster během... tří sekund, a, nebo něco takového, během, za to jsme dostali se na nějakou věc, nebo... to byl ten challenges a... nevím, jestli za to něco jako je. No dobrý, nějaký buffy tady jsou, který stejně asi nevyužijem, ale hlavně se mi nedaří najít tu holku. Zkusíme tudy. Tady nějaký rozvětvení, takže velká šance, že jsme na správné cestě.
Zase otázka, jestli nahoru dolů, no nahoru očividně ne. Tyhle sejmem, když už jsme tady. Jo, pozor, tady je zase nějaký rare týpek, 14 level. Tak, pořádně jsem ho rozsekal, kalhoty. Ring, no tak pojď sem. Nový ring, jenže černý a kalhoty. No, ani jedny nejsou nic extra, chtělo by to nějaký žlutý. Tady skočíme akorát na začátek zpátky. Tohle je dobrý labirint, tyjo, a tady už je zase konec. Já doufám, že jsme aspoň ve správné zóně, jestli jsem úplně špatně, vůbec bych tady neměl být. Tak, tu zkusíme. A tady konečně jsme našli to, co jsme hledali. My jsme chyceni nějaký iluzi, kterou vytvořili Horadrimové. Okay. A on nám tady nabízí pomoc, tak tohle určitě ještě v té betě bylo, to si pamatuju. Tak a my jsme tady v Tristramu, kde začala hrát klasická tristramská hudba, což možná v betě teď nebylo a vím, že někteří lidi si na to stěžovali. Taky očividně jsme přidali. Zeptáme se ho, kdo to je, to je nějaký Shroud of Horadrim. Tak, on nám říká, že jako nám pomohl v těch horách, aby ho neumrzli a neumřeli, ale že jako jestli chceme stopnout Lilith, takže on jako je na naší straně, ale že se podle němu to, nám to nikdy nepovede, když budeme následovat Horadrimy. Tak jako to je otázka. Ofuj, živá brána. Tady všude nějaký mrtvolky nebo něco hodně umírajícího. Tak, ona se tady varuje před Horadrimama a říká, že tady tím portálem se dostaneme k té slečně, kterou hledáme. Ok, jsme zpátky v iluzi. Už jsme ji našli. Nirel. The trail to the vault ends here, so it should be somewhere around in these woods. No a my máme najít ten Horadrim vault. Ona teda očivně byla chycená v té iluzi, nebo my teď jsme asi oba v té iluzi. Ale společně to snad jako, že máme najít. OK, není jich tupě málo.
je docela silný, ale nepomůže mu to. A ještě tady ta věc, tak to je hotovo. A teď tady ten, jo, to je zase ta three-faced statue. A to nás portlock k té three-faced statue mimo a udělala se nová díra, která tu předtím nebyla. A tady by mělo být teda to, co hledáme. Konečně nějaká větší skupinka nepřátel. Jo, já jsem sejmul tím skokem, jsem si chtěl nabít akorát Fury a oni všichni umřeli. Tak, a tady ten Horadric Vault. Tak si promluvíme Destiny Real. No, říkáš, to není to, co očekával, ale že nemáme ztrácet naději. A všechno, co potřebujeme, najít jednu knížku, která nám pomůže vytvořit, udělat ten rituál. Ok, tady je to zasílovaný, ale můžeme jít tady skrz dveře. Což předpokládám, že bude mít nějaký háček, jo, a už tady po nás jdou nějaký netopíři. Jako, dobře, no, netopíři, ty tady asi mohli nějakým způsobem přežít, uvidíme, co po nás půjde jinýho. Jsem k tomu, že to nějaký starý, jo, jako, jak tady ty zvířata tady přežili, v nějaký uzavřený, ne hrobce, ale prostě úplně uzavřeným prostředí tady. Kdo ví, jak dlouho. To už bych byl radši, kdybychom tady potkali ty kostlivce, to by dávalo jako větší smysl. No a tady máme tu knihu. Nebo ne, ale tady to byla kniha pro ty dveře. A my hledáme tady knihu pro ten rituál, nebo tak něco. Ok, máme si stoupnout radši dál, aby nás to nesejmulo. Stojím, nic se neděje, nebo... No, nic se stává nový Horadrim. Už umím mluvit horadrimštinou, což netuším, co to je. Asi nějaký diablovský esperanto, které si tady vytvoří Horadrimové mezi sebou. Říkaj, na ní čekáme, tak ať se nefláká. Ok, tady už je to nějaký zajímavější. Vlastně tuším, co to je za místnost. Na druhou stranu mi to nepřipadá úplně diablovsky, ale dobře. Připadá mi tak nějaký konstrukty z Volsnu nebo z něčeho takového. One way to find out. Of course. We can't let anything stop our pursuit of Lilith. I'll open the door, and if we split up, we'll work faster that way. Only if you stay on this side of the door. Fine. What am I looking for? Don't you know? A book, a scroll, or anything that will help us cross the Black Lake. Okay. Prima to bude rychle, půjde rychle, že se rozdělíme, takže jsme se rozdělili. Každý jdeme prozkoumávat někam jinam. Nevím, tohle je nějaký povědomí, ale moc si to nevybavuju, tak jako teď vůbec netuším, jestli tohle v té betě bylo nebo ne. Ale myslím si, že asi ano. Každopádně přemýšlím, jestli si to nenecháme už na příště, ono to asi bude ještě chvíli trvat, než to projde. No to je jedno, můžeme asi to proběhnout, já tady nemusím zabít každého jednoho kušiníka. Prostě, když tam bude víc nepřátel, taky vymlátíme, jinak spíš poběžíme. To zvládneme vydržet a to tady trošičku odsýpá, jo, tak teď tady pár máme, tak je vyndáme. No, není tady úplně málo, takže... Fajn. To by šlo, to by šlo. Velmi dobře.
Zase nějaká skupinka, s kterou je potřeba se trošičku vypořádat. Ale my jsme hlavně úplně špatně, máme být někde tam nahoře asi. Jsme někde uzavření a nejde tady nic dělat. Tady je heal. Proč ne? A tady je nějaký portál, který někam vede. Ale nejde použít, aha. Dobrý. Čemu je ten portál teda tím pádem? Já netuším. A heleme se. Herald of Lilith by tady někde měl být. To je tohle. Nějaký boss. Au. To se nedělá, ty prevíte. To nepadá jak hrozně, ale já jí dám strašně pomalu damage. Auč. Dobrý, máme nabitej Fury, tak to do ní vyházíme všechno. A když ne, tak zase pokračujeme pomaličku. Útokama single target, tohle bude na deal tenhle ten fight. Nevím, jestli mají třeba, jestli mají různý nějaký protekce ty bossové nebo něco proti já nevím, různým typům útoků nebo tak nějak. A očividně ty naše útoky proti tomu moc nefungujou. Tak, je pod chvilkou HPček, já zase využívám veškerý Fury, který máme. Teď se mi nějak nedoplňuje Fury z toho skoku, já nevím, jestli... Nevím, že koho trefím tím lípem, jestli mi to dodělá Fury, nebo jak to funguje. Jo, vy musíte tím hejtnout enemáka, takže já když to lípnu a v tu chvíli vás někam portne a ji netrefím, tak mi to nedoplní nic. Zatímco ta jednička, co máme, ten... to dupnutí, tak to vám doplní Fury vždycky, ať už hitnete nebo nehitnete nepřítele. Z tohohle hlediska je to lepší. Au. No ať dostáváme trošku nakládačku, ona nemá moc těch HPček, ale už nějak jako moc neubejvají, protože já nejsem schopný ve ní nějak víc konstantně sekat. Dobrý, teď jsem ji tady srazil, pořádně jsem ji tady zrubal. Ještě pár posledních seků a zbavíme se jí. Tak a máme to Giant Axe, tak to by konečně mohlo být něco novýho, lepšího. A skutečně to lepší je nebo tolik. Requires level 9, tohle je level 7 a my máme level 15. Připadám, že máme trošku podlevelovaný ten gear, ale nevím no, možná, že je potřeba nějak ty itemy upgradeovat v té kovárně v průběhu. Tady máme tu knížku, kterou potřebujeme. Zajímavý, jo, tady naše postava se diví, proč démon chránil tu knížku. No, tak předpokládám, že proto, aby se nedostala do ruky nám. Tady nějaký teleporter. Jako je pravda, spíš proč ten démon chránil tu knížku a buď ji neodnes a nebo ji nezničil, ale že třeba nějak chráněna nějakýma protekčníma spellama, že ji nemohl zničit nebo odnes. A potom dávalo jako samozřejmě smysl ji chránit. Tak, Nirel. Interesting. This ledger was written by the Haradrim. This is chronicling spells and theories created by Rathma, the first necromancer. That's not what we are looking for. No. But it can still work. There must be a spell in this book we can use to bring my mother back. She knows the ritual to cross the Black Lake. Are you sure this is a good idea? It's all we have. My mother will help us through. Meet me down there. No, skvělý, tak typka chce využít toho, že to knížka prvního nekromancera a první, co jí napadlo, je, že chce
za pomocí nekromancie oživit svoji mrtvou matku, aby nám pomohla dostat se přes to jezero, což jako dobrý, ona nám asi pomůže. Nevím, jak moc jako je dobrý oživovat matku pomocí nekromancie, ale to já jí rozmluvovat teď nebudu. My jdeme odsud pryč. Tam se nedá teleportovat, ale to je škoda. Musíme se tam nějak dostat a my to tady asi ukončíme, já jenom chci vylíst ven, nebo jak to tady bude vypadat. Jsme venku a my se máme dostat teď sem. A tam bude pravděpodobně nějaká další kacína, něco se dít. Jenom jako pro informaci, je to level 15, tohle je level taky 15. Tohle jaký 15, to nebylo to menší level ještě nedávno, nezvyšujou se ty levely, možná že se zvyšujou s tím, jak se zvyšuje náš level, já nevím. Každopádně teď půjdeme sem, příště, dneska to tady zapíchnem, možná se teleportujeme domů, rozkraftíme ještě itemy, můžeme se mrknout klasicky zase, jestli máme nějaký nový kosmetický úpravy a nějak jako bychom to tady ukončili. Tak, kde máme kováře? Asi můžeme všechno rozcraftit, to není problém. A jestli chceme něco upgradeovat, jako jaký by to byl reálně rozdíl, ten upgrade? Jako úplně minimální. A spotřebovali bychom na to jako dost toho resursu, 10%. Já bych to prostě schoval, až to bude potřeba víc. Je možný, že ty, když chcete upgradeovat legendárky, jak to stojí nějaký úplně jiný resource, to já teď nevím. Ale zatím bych to schoval. Co týče nových kosmetik, tak toho tady asi moc není. Tohle je možná nový. Tohle je možná nový. Tyhle jsme určitě měli. Tohle je ten základní, tohle nevím. A tohle je určitě nový. To je docela cool tady s tím pátovým nárameníkem. Ale asi k tomu nemáme úplně nějakou vhodnou zbroj. Možná tohle se mi k tomu líbí actually víc než to druhý. Jak by si můžete vzít, že nemáte rukavice. Nějaký kusy zbroje podle mě nejdou smazat. Jo, jdou, ale nemůžete udělat tu postavu úplně nahatou, ale nemusíte mít prostě všechny kusy. Třeba teď, když vidíte, jak to spodní prádlo je jakoby větší než to, co ona má jako tady tu zbroj. Takže reálně tam jakoby není, ale zobrazí se, když prostě byste si chtěli udělat úplně nahatou tu postavu. Kalhoty. Tohle možná patří k tomu aktuálnímu setu. No, ono někdy to poznáte podle názvu té zbroje, někdy ne. Co je tohle? To jsme měli teď tohle, jo? Nevím, to vypadá s tím docela v pohodě. A boty. Tohle jsou klasický. Exceptional heavy. Mně se celý tyhle ty prostě základní botky. Tyhle moc ne, tyhle asi jako bude standardní. A přemýšlím s tou barvou. Wo, tohle asi ne. Se tady líbí ta hnědá vždycky. Je potom víc v kontrastu ta zbroj, na druhou stranu tady se ten kov zbarví do takového jakoby zlatobronzova a tady zůstane stříbrnej, což se mi neúplně líbí. A ještě originální barvatý zbroje. Wow, tak to je dobrá myšmaš. No je dobrý, když máte jakoby trošičku z jiných setů ty zbroje, tak když jednotíte tu barvu, tak to vypadá docela cool i takhle dohromady. Takže já bych to klidně nechal asi v té šedivý, že mám to pak působí, že ta hra celá je jaká černobílá. Na tohle, já tohle takhle nechám, jo, ještě na itemy se můžem kouknout, ale nemyslím si, že tady něco extra bude. Tohle se teď hodí vzhledově k té zbroji, popravdě řečeno. Sekery, jako tady nemáme moc nic na výběr, takže tohle jsme tam teď měli, taková halapartna spíš, ale no, asi je to nejzajímavější z těch vzhledů. Tohle jsou prostě jednodušší paličky, kde toho moc nemáme. Takže takhle. Já myslím si, že to je OK. Máme trošičku změnu zase, aby to nebylo pořád stejný do kolečka.
No a tady to necháme. Takže příště budeme pokračovat, jinak jako nemáte tady žádný checkpointy. V Diablu 3, když jste chtěli vypnout hru, jste potřebovali vždycky dosáhnout na checkpoint, jinak jste přišli vlastně o ten progres, co jste tam udělali. A ty checkpointy vám vždycky jakoby zachytávaly příběh, kde jste dodělali nějaký příběh. A jinak se vám samozřejmě při každém vypnutí zapnutí hry vyresetovaly všechny monstra a museli jste je zabíjet znova. Ale když jste chtěli prostě mít do nějaký míry rozehraný příběh a pokračovat v něm, tak jste vždycky končili u posledního checkpointu. Tady checkpointy nemáte, tady prostě tím, jak je to jakoby MMOčkový open svět, tak prostě tam, kde skončí, tam skončíte. Možná se to vždycky portne sem do toho města, to myslím, že ani ne, já se sem vždycky portuju, než končíme. Ale prostě v zásadě pokračujete, kde jste skončili. Takže to můžete nějak jako vypnout, kdy chcete, nemusíte to nějak ukládat. Možná, že máte rozehraný teda quest, to já nevím, tak se vám zruší nebo něco, ale když vždycky jako dohrajete nějaký ten quest, tak to můžete rovnou nějak jako ukončit a jste v pohodě. Takže to jen tak jako na okraj. Pro dnešek to bude všechno. Já vám moc děkuju za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště zase na pokračování dorazíte. Zároveň budu moc rád, když mi tady zanecháte nějaký ten like nebo komentář, popřípadě odběr. No a do příště. Ahoj, ahoj.